Tak, kolo dnešního týdne. Jsi byl asi jinak 5 toček za minule. To je pravda. No, tak OG jdeme. Starý OG kolo, tak jak to bylo u Elden Ringu. Zapínám to. Minule jsem tam skončil, když jsem se dozvěděl, že potřebuju mending. Jinak si to neopravím. Nebo jako opravím, ale omezeně krát, no. Asi mě to, že si nahážu na item tolik enchantů a pak prostě po to přijdu. Tak jdem točit, kurva. A dívej, nahned kolo pekla, ty vole, ukončení streamu. Jo, pojďme tam dát free spin a tě z 5-6, super. Já fakt mám pocit, kdyby byl u Melanie. Ne. Já to jeb... Super, nemusím zadávat kartu. GG. Počkej, proč jsem šťastný, že jsem se obral o prachy? No, tak ještě 5. No a je to tady. Je to tady, já jsem to řekl. No jasně, samozřejmě. Já to p***am. Prosím, ukončení streamu, prosím. Tak jsem slyšela, že dneska se jede RLCraft. Jo, dneska se jde RLCraft, ano, přesně tak, RLCraft, jdeme hrát RLCraft. Ano, určitě, 100% RLCraft. O můj bože. OK, library. Už to vidím! Dobrý, tak vypadá to, že nakonec mám místo na ten Forerunner, akorát se budu muset stáhnout. Zahajuju stážení, ale já nevím, dneska to asi nestíhám, no, budu to muset udělat příští pondělí. Ne, to není možný! No ještě, že tak, ty vole! Tak, já jdu dřepovat, kolik? Jedny gifty, jedno peklo, jedny dřepy, ještě 3 teda. Ježíš, 5 savů a ještě budu dát někomu cizímu. Proč to dělám, ty vole, kdo to vymyslel? Já teď dělám ze sebe k***a a nakonec budu v mínusu, protože prostě vymýšlím k***ský pravidla. Ale Kondíkovi to rád dám, ten si to zaslouží. Ten si to zaslouží. Nejsem ani med, Dezouškové SRO. Herdy už... nám daroval 5 subíčku, on zas něco prostal. On zas něco prostal. Prosím, ať to není Just Dance Song, prosím, ať to není Just Dance Song, proč to tam furt je? Já ten Just Dance Song odděláme, jo, po dnešku dneska. Už zase tahle sračka! Já ani nevím, jak mi držej trensle dneska. Tyhle, to je fakt o postšru. Tak vypadám prostě, jak celkově působím. Bude rozdíl takhle a... takhle. Ty krávo. Jiný člověk. Stojí ti bradavky? Ne, já mám jenom velký. Okay. A okay, vypadá to, že... jo. Mě vlastně čeká dneska docela jako řehole, koukám. Koukám, že mě čeká těžení diamantů. Jo, tady mám ten Fortune Pickaxe. Já budu těžit diamanty na to, abych si to opravil. Koukám se, jo, 21 diamantů mám, OK. Že actually si můžu něco opravit. Ale bude na to potřeba XP. Můžu vlastně nafarmit jenom tím, že tady budu chodit v noci. Hej, ty vole, já jsem zapomněl na to nejdůležitější vlastně, do p***le. Já mám vlastně dostat do brudku. Já si zatočit kolo štěstí, jak Mount Fieldu. Hovno upgrade! Let's go! Let's go, takže to znamená, že si vezmu tady tohle old school kolo a dám tam ještě jeden e-shrug. Ať mám protekci. Tak, takže opravíme tohleto. Možná jsem mohl si udělat novej chestplate, ale nevím, přijde mi, že tohle je wurf prostě. Že to je prostě moc ofenzivní. Co se kurva... co... nám kade zlato. Aha. Prostě odpaluje. Silver chestplate pro... Projectile Protection 4, to je hustý, ne? Každopádně já si opravím asi aj tenhle ten quality pouký. Že bych si udělal novej nunčaku. Já se ani nevím, jak to s tím opravováním dělat. Jebe. Au. Tak. Hajzle. Co to je? Vengeance Gravity Ninja Choke Lock in Fiery Storm Sepper Exhaust? Co to mám se žrádlem?
Já ho nevidím. Já ho nevidím, já ho nevidím. Je neviditelný, když do něj jebnu, tak hořím, ty vole. Jebou do mě blesky, co to zase kurva je? Já jdu chrápat. Já nevím, si... Oni si mě přirazují jak brambor, ty vole. Ty jela na dálku blesky, no to je krása. To je výborný. Další, to ne. Vypadni ty hnědko. Jdou se, ochraň mě. Monsters nearby, super. Jak se dělá ten nunchaku novej? Jeden string, dva diamanty, to je pohodička docela. Broad, dick speed, attack damage. Tyjo, i když ten pouky není zase tak špatný, co dělám? A tak to je jedno. Disenchantment table si mám udělat. Ty emeraldy, golden bookworm scale nemám, takže neudělám. Reforge table, můžeš mít tu kvalitu disenchant ještě daleko. Aha. Reforging station. Aha, to jsem mohl mít dávno. Je to tam. Já si to asi hodím dolů, já nebudu naivka. Reforging station, mrdnu tam tohle. Dám tam diamant a můžu to reforgenout prostě, jo. Actually bojím se docela, no. Sharp 10% attack damage, let's go. To asi nepotřebuji nic dalšího, ok. Já se nevyspal. Počkej, ale něco mě healuje. Co čumíš? On je světovaný. Armor si taky reforge nejlepší. Aha. Kalhoty mám tyk. Dobře no. A mě sere, určitě ta hra musí nějaký způsob, jak to upravovat neomezeně. Protective, plus jedna locational armor, ok? A když to upravuješ, bo ty máš lepší botama, chestplate je levnější diamantama. Ej, to já to nevím, jako já mám pocit, že když tam, že boty jsou 4 diamanty. Že boty jsou kde je ta svině? Pojď sem, lásko, pojď. Potřebuju tě. Kam jdeš? Pokuř mě aspoň trochu. Já můžu lítat au. Já můžu lítat taky. Mě se nezbavíš. Jo, to je ono. Jo, dej mi své srdce. Jako buff. Ano, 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 ano. Ještě chodidla, prosím, polaskej trochu. Už jenom nice, pěkně. A mysleli jste si, že dostanu rovnou damage, jo? A můžu to tam mít zpátky. Tak to jste na omilu. Já jsem totiž... Já mám to... Mě je vedro. Nunchak se podle mě vyplatí skrze ten... Počkej, ale co když se to vy... Aha. Ještě bych mohl zkusit to enchantnout, jestli se tam neobjeví třeba něco dalšího. Aby se to spojilo. Co vy na to? 29 levelů. Dobrý, jdeme kamarádi, Jackass. Jdeme povraždit nějaký svině dolů. Třeba jenom kousíček, jenom trošku těch expu. Tady mám jen jeden. Tady mám po... No tady se mi nelíbí úplně, kámo. No dob, ne, ne, douste! Zajbo, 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 ne, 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 odejbe mě! Dobrý, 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 dobrý. Ty pičo, XPček, úplnej ranec. Jdu do prdele. Tomu jsem se obětoval, abych měl XPček, jak svině. Mám, proto jsem přišel. Blessed Edge. Co je Blessed Edge, chat? Deals extra damage to undead and heals the player for damage hell dealt. A může to být až pětka. Tyva, já nevím, jako přemýšlím. Jestli lepší část brnka radši. Já si bych udělal nový kalhoty a ty enchantnu. Ježíš, další protection 3. Počkej, to je dobře, ale to je dobře. To zkombím a budu mít protection 4. Aha. Jenom 4 levely. Tak, armor máme opravený. A teď nunchaky, no. Mě vedro, mě legit vedro. Umírám. Tak, knížka. Blast 1. Nunchaky. Lester Bane of Arthropods 5. Ježišmarja. Hlavně potřebuju diamanty další, takže se vrátím do dolu. Aha. Ty je trumpeťák. Trhej, Domsne, trhej. Domsne. Mám skoro helmu v piči. Teda helmu, hlavu!
Celou hlavu mám v piči skoro. Mám 10 diamantů, ale dom. Co jsem to chtěl udělat nový? Čas se vyspinkat. Dobrý, krysa po mně nejde. Hajzetos, nemám moc málo HP. Mám si udělat 6 plate, jo? OK. Advanced Projectile Protection 1 další. To můžu zkombit, ne? To je dobrý. Ne. No, to nedělej. Ať už jednou takovej mám. Já si na tu knížku můžu dát Protection 1, ale že? Když nejsem spokojený s ničím. A tím to resetnu, těch 6 levelů je málo, takže mi mělo zůstat 30. Aha, tak. Unbreaking 3. To už je lepší, není? Unbreaking 3 nebo Bane of Arthropods 4. Okay, tak Unbreaking berem, jo? OK. Hovno, a je tam i ten Advanced Projectile Protection. Let's go. Počkej, ono je to nějaký zabagovaný, není? Já jsem měl level 31, použil jsem to a mám level 28. Já jsem kokot, nic dobrý, v pohodě. To je taková komunitní záležitost, že? Nemám rád černochy, tak jsem se stal já jedním. Ten tunneling nemám rád, nemám ho rád. Kurví mi to ten krumpáč brutálním způsobem. A mám i pocit, že i ty věci, co kolem tohoto kope, tak z toho nevypadávají ty diamanty. Možná z toho nevypadává vůbec nic. Čumte, jak to se mnou zase hejbe, vyprcaná voda. To je určitě ten Frantův mod, počítá to smrti, ale rozjebal mi to vodu. Co to je hnízdo Domsonu? Když mě napiču prostě, kde je voda, tak tam já nemůžu chodit. Prostě to je horší jak láva kvůli tomu. Čumte, já prostě skrz ten proud neprojdu. Co to? Pavoučí cave biome. Aha. Absolutně nečekaný, já ty si tě musím rozbít. Měl bys to nějak jmenovat jinak. Já tu vodu nesnáším! Dobrý, udělám si vlastní cestu, v pohodě. Je to Minecraft, přetvářím prostě kolem sebe. Ježíš, to je slovenský. Já jsem se odrazil od té zdi vyprcaný, proč to mám, ten skill? Aha. Ale ne, tam jsou tí krů. Ale ne, on už je tady. Nevidím nic, hitboxy na píču. Knowledge rank 2? To mi chceš říct, že já už je můžu dávno summonovat? Nemůžeš summon jiného stvořit? Jo, to jsem chtěl zkusit, vidíš to? Počkej. Je ta summon stavka, co jsem sebou tahal. Boom, magic map to máme. Summonovat můžu. Jí přečně vykečme. Need rank 2 knowledge. OK. Ale já se dneska... Tento gru já jsem dal na dvojku. Nahoře tam máš záložku. Summoning. No summonable creatures discovered. Takže gru nejde summonnout. Počkej, kdy tady je summoning cost 2. Gru se summoní kombinací dvou summonů. To nerozumím. Jen jako combo. Tak já tomu nerozumím. Mounty, familiars. Tak furt nemůžu summonit. Takže čere! Jdeme enchantit asi, ne? Máme na to levlíky. Máme na to diamantíky. Jsou ty knihy tady. Co jsem to chtěl udělat? Chtěl jsem nunčák, chtěl jsem knihu, chtěl jsem asi udělat i krumpáč, ne? Abych to nějak pospojoval. Abych si udělal něco s tím tunnelingem konečně. Tunneling 1. Jak se jako udělat tunneling 2 na tom? Ne. Ale tak když už to tady je. Horst de Combat 1. Horst! Počkej, ale Sharpness 2? Jak spojil dva sharpnessy. Horse the Combat. To je určitě to větší damage na mountech. Horse the Combat. It means out of combat. Apply scripple. Co? Šance, že než do nepřítela nebude se hýbat. Tak to je dobrý, ne? Jak nejradši udělat další krumpáč. A všechno to pospojoval. Nějaký další unbreaking prostě. Nebudu potřebovat na opravení. Dobrý. Dám tam ty diamantový nunčaky. Sharpness 2, Unbreaking 2. Okay, to je nice, to je hezký. Nějakým způsobem na to musíme dostat ale Sharpness 3. Neber ten Sharpness, jsou tam lepší, třeba Laser nebo Supreme Sharpness, ty jsou lepší, aha. A to mi jako z toho enchantáku normálně vyleze, jo. Okay, chtěl jsem udělat ten krumpáč. Stejně jako to chci dělat na opravy, že jo. Versatility. Jestli to chápu dobře, tak prostě když to mám na krumpáč, tak to bude kopat všechny bloky podobně dobře.
Job, to je good enchant. Na netě píše, že rychle těží bloky, které si ten nástroj těžit nemají. No tak to je skvělý, to budu mít jeden nástroj na všechno. Já to mrdnu na to, no. Co je ta instability? Já to mrdám. Co to je? No, tak nic, no, to asi disenchantáky musím nějak pořešit, než to dám na to. Souls Blessing 2, Protection 1, Feather Falling 4. Jo, to jsem chtěl dát na ty boty, viď? Já to potřebuju trochu jinačí XP, jenom 5 levelů. Já furt dostávám jako full damage, no. Au, ty kurvo, au! Dobrý, tak jdeme ještě naposled dolů. Tyva, kolik je těch čest tady? Co to kurva je? No tak to nope, ty vole. Proč jde po mně ten Enderman? Jebe. To je normální boss ten strom, ne? No tak běž to zčeknout doms, ne? Ano. To je absolutně huge. Já to asi dneska nemám. Já nechci nic říkat, ale nechci plset za celý dnešek, takže jestli chci vnout tady tohle stromovníka, vole, tak mám problém. Nevím, no. To má ruce úplně všude. Strašný. Ale ne. V dom sne, pomož mi. Já to prcám. Ta instabilita, to je největší mrtka. Čum, jak to se mnou háže. No, já jdu pryč. Já bych řekl, že dobrodružství pro dneška... do piči, kudy jdu zpátky. Já už nechci, já už mám dneska dost, jo? Já už dneska končím, OK? Mám dost. No. Potřeba se 4 levely, ne? Kam mi tady něco zajebe u toho kování. Já už to vidím. Já potřebuji jeden posranej level. Z čeho bych mohl dostat nějaký rychlý ek... Jo, tamhle jsou uhlí. Jo, teleportuj se mi před ksich domsne. Aha, do píči domsne! Pomoc, ty vole! Jež po domsnovi, nechoď po mně! Já to... Ježiš, to mělo být úplně jasný, Disrupting the balance of nature, jo, ještě na mě koďte, vole, kvůli tomu, že zabijím věci v přírodě. Ok, já mám dost dneska, to stačilo. Je ten enchant, tady. Feather Falling 4, ano, prosím. Tak. Enchantnutý až za roh a jdeme to pro dnešek ukončit. Jdeme to dát do banku, nemám odebaný dveře. Tak, spinkáme.